Jasný, jasný. Jak se ti líbilo včerejší věnování? To super. Zvlášť, když jsem se dozvěděla, že jsem tvoje holka. No a to víš, oni to novináři vždycky nějak překroutěj. A nechceš dneska přijít na fotbal, mám pro tebe další tričko. Hele, to je v pohodě, já si ten smrad pamatuju ze včerejška. Ale tohleto tričko jednou bude mít velkou cenu, víš? Jo, jasně. Si trhni nohou, ty. Ale co je, přece nejsi smutný, že jsem tě nepozdravil z rady a... Proč jsi říkal, že jsi útočník? Protože jsem útočník. A akorát si hrál za mě 45 minut. No jo, ale za těch 45 minut jsem dal 8 gólů, ani jsem to nemohl spočítat na prstech jedné ruky. Já vím, že jsi dal 8. Nejď 8 gólů. 8 gólů. Musíš mi to furt opakovat. Ježiš, Tomáši, počkej. Tomáši, počkej. Prostě můžeš mi říct, co ti je? Co mi je? Mám to plný zuby. Tvoje pozdravy z rády a to s tím tričkem pro Evu, no, kdo si myslíš, že seš? Paroš? Šup, jsi se nezbláznil. Musíš být vždycky ve všem lepší než já, viď? Tobě totiž vadí, že mi něco vyšlo. Tak promiň. No tak proč mě necháš, abych si to užil? Je to za dva roky jediná věc, která se mi opravdu povedla. Počkej, zase nepřeháněj, ty umíš spoustu věcí. Jo? Tak mi řekni jednu jedinou, řekni mi jednu jedinou věc. Tak přece se nebudeme hádat kvůli pitomýmu fotbalu, ne? No jo. Ani kvůli fotbalu a ani kvůli ženským. No tak to počkej, ženský to je něco jiného.